Ale tak se rozdělíme, aby jsme ji našli co nejrychleji. Jo? Okay. Dobře jsi to udělal. Tak co? Našli jste ji? Ne, žádná těta s taškami tu nie je. Zdá se mi to, alebo ten vlak jde? Nezdá. A čo teraz? Zastavíme ho? Ale ako? No přece so záchrannou brzdou. Ale ne, to se dělá jen v nejnutnějších případech. A toto nie je? Ne. Vystoupíme na další zastávce a vrátíme se zpátky.